Začíná další tematická předvolební debata Radiožurnálu před volbami do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Do otevření volebních místností zbývá 10 dní a vám voličům tak zbývá 10 dní, abyste si ujasnili, koho volit. Měla by vám v tom pomoct i ta dnešní diskuse, která bude na téma školství a věda v České republice. U mikrofonu je Martin Veselovský. Volby 2013. Volební speciál Martina Veselovského. Na Radiožurnálu. Účastníky dnešního předvolebního speciálu jsou Ondřej Benešík, lídr kandidátky KDU-ČSL ve Zlínském kraji. Dobré odpoledne. Dobrý podvečer. Vedle něho sedí Gabriela Hubáčková, lídrině kandidátky Komunistické strany Čech a Moravy v Ústeckém kraji. Dobré odpoledne. Dobrý den. Marcel Chládek tady zastupuje Českou stranu sociálně demokratickou, je to také stínový ministr této strany a senátor. Dobré odpoledne. Dobrý den. Anna Putnová je číslo 2 na jihomoravské kandidátce strany TOP 09. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Radek Augustin, lídr strany práv občanů Zemanovci v Olomouckém kraji. Dobré odpoledne i vám. Dobré odpoledne. Je tady také Jiří Pospíšil, lídr Občanské demokratické strany v Plzeňském kraji. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. V podstatě bych při tomto tématu školství, pane Pospíšile, očekával vašeho stranického kolegu Petra Fialu. Vy jste si to prohodili? Pane redaktor, já musím pana Fialu omluvit. Od dnes absolvuje debatu v České televizi, která poběží od 8 hodin a těžko by zvládl přejezd z Prahy do Brna. To znamená, ODS má svého experta na oblast školství, ten ovšem dneska je v televizi, tak se pokusím nahradit, alespoň částečně. Jak se cítíte? Tak, samozřejmě jsem trošku nervózní, kdybychom debatovali o justici, byl bych silnější v kramflecích, ale vzhledem k tomu, že jsem rok dělal děkana právnické fakulty, tak také trošku něco vysokém školství vím. Tak uvidíme. Jiří Zlatuška, trojka na pražské kandidáce Hnutí ANO, to je poslední účastník této debaty. Dobré odpoledne. Dobrý. Taková je sestava dnešní předvolební debaty na téma školství a vzdělávací systém v České republice. Volby 2013. Volební speciál Martina Veselovského. Na Radiožurnálu. Na úvod pojmenujeme některé nejpalčivější problémy českého školství. Slovo má Klára Bílá. Asi největší bolestí českého školství je málo peněz. Jsou zapotřebí kromě jiného i na platy pedagogů. Učitelé jsou nejhůře placenými vysokoškoláky v Česku. Jejich průměrný plat je 23 až 29 tisíc korun. Absolventi jiných vysokoškolských oborů berou v průměru 32 až 48 tisíc korun. Navíc podle zprávy OECD z roku 2010 dalo Česko na vzdělávání jen 4,7% HDP. Průměr vyspělých zemí je přitom přes 6%. O státní maturitě se diskutovalo několik let. Nakonec ji studenti budou skládat už po čtvrté. Stejně jako letos je ale čeká jen jedna úroveň testů a dva povinné předměty. Podle údajů ministerstva školství si těžší variantu vybralo jen malé procento žáků. Diskuze se točí i kolem povinné maturity z matematiky. Výsledky státních maturit měly být také kritériem přijetí na vysokou školu. Přihlíží k nim ale jen některé fakulty. Dostat dítě do školky je v současnosti těžší, než ho dostat na univerzitu. Místo v mateřinkách letos nenašlo skoro 60 tisíc dětí. Alternativou by mohly být firemní školky. Benefit nabízejí ale jen větší podniky. Další možností jsou i dětské skupiny, často ale kritizované za to, že děti se v nich nebudou vzdělávat, ale jen hlídat. To byla Klára Bílá a vy posluchači a samozřejmě také voliči můžete klást své dotazy buď na facebookovém profilu Radiožurnálu nebo na Twitteru, tam nezapomeňte na hashtag volby 2013 a také pod videopřenosem na webu Radiožurnálu. Volby 2013. Na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Na úvod tématu vzdělávání v České republice se patří ocitovat loňskou studii ekonomů z ústavu CERGEI. Podle níž by pouhý návrat k úrovni vzdělávání z roku 2003, tedy zvýšení úrovně vzdělávání na úroveň roku 2003, přispěl k ročnímu hrubému domácímu produktu České republiky 169 miliardami korun ročně. Otázka tedy zní na vás všechny. Co chcete udělat proto, aby se Češi svým vzdělávacím systémem sami nepřipravovali o část svého bohatství? První odpověď Radek Augustin, zastupující stranu práv občanů Zemanovci. Tak asi v kostce jednoduše to říct nejde. Samozřejmě, že jde do školství málo peněz, je obecně známý fakt, že to pak přitahuje studenty, kteří jsou na učitelské obory, jdou tím méně, nechci říct inteligentní, ale ti, kteří jdou tam ve větším počtu, pak po prvním ročníku často mění fakultu. To je taky výsledek té zprávy toho CERG institutu.
Čili já si myslím, že jednoznačně to bude jak koncepcí školství, tak i těmi finančními prostředky. Nejenom pouhý návrat finančních prostředků do výše 160 miliard, z plánovaných na příští rok je 126 miliard, čili dejme tomu nárůst o nějakých 34 miliard, ještě nezaručí tu kvalitu toho českého školství. Tím se dostáváme k dalším. Možná jsem to neřekl úplně přesně, ano. Když jsem citoval tu studii. Ano. Experti z CERGEI tvrdí, že ve vzdělávání spočívá bohatství České republiky. Oni tvrdí, že kdyby neklesalo úroveň vzdělávání minimálně od roku 2003 až do roku 2013, a kdybychom se vrátili z úrovni vzdělávání na úroveň roku 2003, tak by nám to všem do HDP přineslo 169 miliard ročně. To znamená, že by se jaksi nashromáždilo víc bohatství. Na to jsem se ptal, jestli na to máte nějaký plán, jak začít zvyšovat úroveň vzdělávání v České republice. Tak samozřejmě je to věc třeba podpory učňovského školství, je to podpora rozdělování dotací do škol na základě uplatnitelnosti absolventů na trhu práce, nejen podle počtu žáků nebo studentů na vysokých školách. Je to celý systém toho českého školství, kdy často jsou vynakládány prostředky na gymnázia. Je to i otázka reformy u veřejné správy, která delegovala pravomoce na střední školy a na speciální základní školy na kraje, které často pak řeší tu problematiku jiným způsobem. Ty investice i přes deklarované podporu odborného školství je vždy větší částka z těch krajských rozpočtů nebo z evropských dotací do gymnázií a tak dále. Čili nehodnotí se to, co má uplatnitelnost na trhu práce, a často se podporuje to, co si přejí rodiče, to znamená, rodiče si často přejí, aby jejich syn, dcera nepracovali rukama, to znamená, dají ho na gymnázium, poté na vysokou školu, vysoká škola s prominutím vyplivne absolventa a ten nemá uplatnění na trhu práce. Tak. A pak pracuje úplně někde jinde. Rozumím. Čili tady si myslím, že ta pokřivenost toho vzdělávacího systému, který produkuje absolventy, a ať se na mě zlobí, kdo chce, jak chce, tak často nezaměstnavatelné. Budeme to, pane Augustine, dále rozebírat. Zajímá mě ještě názor Anny Putnové za TOP 09. S tím, co říká zástupce Zemanovců, souhlasíte? Já bych chtěla především říct, že TOP 09 přichází s naprosto konkrétními kroky, jak posílit kvalitu vzdělávání. Na základním školství, na úrovni základního školství je to priorita našeho systému. Chceme, abychom začali především posilovat pedagogické fakulty, aby si mohli vybírat kvalitní učitele. Chceme, aby se do škol vrátila kázeň a disciplína jako předpoklad úspěchu dětí. Chceme posílit odpovědnost rodičů za vzdělání jejich dětí. A pokud je o střední školy, tam jednoznačně prosazujeme, aby se znovu vrátila matematika jako povinný předmět k společné části maturit. A chceme, aby studenti vyjížděli do zahraničí na studijní pobyty v mnohem větší míře než dosud. Jak to vypadá, když se TOP 09 rozhodne posílit pedagogickou fakultu? Přicházíme s konkrétním návrhem posílit prostřednictvím koeficientu ekonomické náročnosti pedagogické obory tak, aby učitelství bylo více dotováno než dosud. Protože v současné situaci je to tak, že pedagogické fakulty, aby udržely svoji existenci, musí otevírat některé naprosto obskurní obory, aby si vydělali na výuku pedagogů. A tomu bychom chtěli do budoucna předcházet. Aby to naši posluchači a vaši voliči měli v nějakých číslech, tak jak jsme slyšeli v úvodu, když je průměrný plat učitelů na základním a středním školství někde mezi 23 a 29 tisíci korunami, tak jak by to mělo vypadat, ten průměr, aby to vyhovovalo představám TOP 09? Musím říct, že ta prestiž a pozice učitelů nespočívá jenom v platu. My bychom samozřejmě přáli učitelům, aby měli více. To já tomu, paní Putnová, docela rozumím a myslím, že i naši posluchači, že to není jen v penězích ta prestiž, ale možná také. Samozřejmě také, ale je to také v tom, že učitelé, pokud se dostávají dnes do situace, že jsou ve sporech s řediteli nebo s rodiči. Paní Putnová, představte si, že vás poslouchají učitelé, kteří se budou rozhodovat podle toho, co která politická strana hodlá udělat a kam by chtěla jaksi zavěsit nějaký průměr jejich platu. Tak na to se vás teď ptám. Chtěli bychom, aby to byl nadprůměrný plat. Nadprůměrný plat. Nad průměrem v České republice. Ano.
Zajímá mě u Občanské demokratické strany, obracím se na Jiřího Pospíšila. Ve svém programu máte následující slib, cituji. V prvních třech letech volebního období vyčleníme 3 miliardy korun na podporu kvalitních pedagogů a uvedeme do praxe motivační kariérní systém pro učitele, který jim umožní další vzdělávání, profesní rozvoj a poskytne lepší životní perspektivu. Přesně tak. Pardon, pane Pospíšile. Jak to vysvětlím? Vy máte v záloze nastavený ten kariérní systém? Já bych to chtěl vysvětlit. Minister Fiala, než odešel z ministerstva, tak tento kariérní řád již připravil. Je třeba říct, že to je běžná věc v západní Evropě. Já jsem se měl možnost podívat do kariérního řádu třeba ve Velké Británii nebo v Holandsku. A právě tyto země, když zjistili, že jim klesá kvalita vzdělávání na základních a středních školách, tak šli cestou právě profilace učitelského sboru a podpory těch kvalitnějších učitelů. A o to by ten kariérní řád, který umožní učitelům, kteří se chtějí vzdělávat, chtějí se více angažovat, aby se mohli takto vzdělávat a hlavně, aby se to projevilo v jejich platech. Takže jste tady konkrétní čísla, tak ten řád by měl mít 4 stupně, přičemž posun toho učitele o jeden stupeň je nárůst platu o 5000 korun. To znamená, jsou to jasná konkrétní čísla. Tady ten učitel, který na sobě pracuje a dostane se do 4. stupně, může mít třeba až o 10 000 korun, než má nyní více. Já si myslím, že takový ten věkový automat, že automaticky všem učitelům se přihazuje plat po té, co odslouží určitý věk, zkrátka není motivační a nevede to k tomu, že zde máme vyprofilované kvalitní učitele, kteří potom mohou mít kvalitní žáky. No. Respektive mohou kvalitně vzdělávat. Takže to je cesta západní Evropy a tím směrem my chceme jít. Pochopil jsem. Pak jedna v podstatě standardní otázka na zástup. Pardon. A to jsou ty 3 miliardy, odpovídám. Čiže 3 miliardy. Ano, ano. Ty máme spočítané právě na ten nárůst platu u kvalitních učitelů. No a jedna standardní otázka na zástupce Občanské demokratické strany. Minulých 6 let jste byli s nějakými přestávkami u vlády. Měli jsme jednoho ministra školství, profesora Fialu, a ten to připravil. Byl tam bohužel pouze jeden rok. Takže 6 let jste byli ve vládě. To je stejný dotaz na paní Putnovou. Taky byla součástí vlády, ale bohužel koaliční partner měl ministerstvo školství a samozřejmě můžeme za ně nést objektivní politickou odpovědnost, ale nebyl to žádný ODS. Takže budete, pane Pospíšile, společně s paní Putnovou za TOP 09 říkat, že minulých 6 let jste byli v područí toho ministra školství, který byl za tu nejmenší koaliční stranu. Udělali jsme chybu, že jsme šli s věcmi veřejnými do koalice, to také veřejně říkáme. Jak všichni víme, tak minister Dobeš byl asi nejslabší ministr školství, proto také nakonec byl premiérem odvolán a nastoupil tam nominant ODS profesor Fiala a ten ty klíčové reformy připravil. Kdyby vláda nepadla, tak by ten kariérní řád byl schválen na podzim tohoto roku a mohl platit od roku buď 2014 nebo 2015. Bohužel padla vláda. Tak, to říká Jiří Pospíšil za ODS. Za hnutí ANO je tu Jiří Zlatuška. Viděl jste ten kariérní řád, který připravil Petr Fiala? Já si myslím, že ten kariérní řád nebyl dán ven, že je to interní materiál zatím ministerstva školství a ty přípravy, že probíhaly jaksi za zavřenými dveřmi. Je ten kariérní řád nebo vůbec ta myšlenka nastavit kariérní řád pro české učitele něco, co by se vám líbilo? Myslím si, že to je myšlenka zcela zásadní a mluví se o ní už od roku 1998. Kariérní řád poprvé zmiňoval zcela vážně už tehdejší ministr Jan Sokol. A od té doby je to téma, které se periodicky vrací. A v jaké přípravě je kariérní řád ve verzi hnutí ANO? Máme představy, že to musí být kombinace kvalifikací. To je zhruba ta představa těch pásem, o které se tady zmiňoval pan Pospíšil. Vedle toho tam musí být to, čemu se říká zásluhový princip, nebo říkávalo se tomu věkový automat, postup. To je to, o čem Jiří Pospíšil říká, že se mu to úplně nelíbí. Já si myslím, že je chyba, že to v tom není v okamžiku, kdy plat má jakýmsi způsobem stabilizovat postavení toho učitele jako povolání, které má do konce života. Výše těch platů není jenom záležitostí nějaké prestiže, ale je to také záležitost toho, aby pro učitele byla v jejich povolání perspektiva a aby si nehledali lépe placená místa. Takže musí tam být kombinace obou těchto prvků a v zásadě kombinací toho, jakou má ten učitel zkušenost a jak si zvyšuje kvalifikaci, by měl de facto si být jistý tím, kolik bude brát. Neměla by to být libovůle ředitelů škol, tak jak je to dneska v osobní hodnoce. Tak, říká Jiří Zlatuška za hnutí ANO. Marcel Chládek, zastupující Českou stranu sociálně demokratickou. Je to něco, na čem byste se zatím s těmi předřečníky shodl? To znamená, že když by měla nastat v poslanecké sněmovně, případně potom ve vládě debata o něčem, jako je kariérní řád pro učitele, tak co byste k tomu řekl?
No, tady z té debaty mám zatím pocit, že takto se řeší české školství. Tady znamená, máme zástupce dvou stran, kteří měli možnost změnit systém školství. V podstatě za poslední období došlo k pouhé devastaci toho celého systému a ty to svádíte na nějakého nejmenšího koaličního partnera. Nezlobte se na mě, ale plnou zodpovědnost za to má, pane Pospíšile, ODS jako největší strana, která v té koalici byla, a vy jste si měli ministerstvo nechat. Ke kariérnímu řádu. Co se týká kariérního řádu, my s tím souhlasíme, ale já bych chtěl tady pana Pospíšila poopravit. Věkový automat již je zrušen. Takže teď v tuhletu chvíli, ten už je zrušen, no, už tuto chvíli, jak jste říkal, že ten věkový automat, že je špatně. A co se týká kariérního řádu, já tedy jsem měl možnost ho vidět, je to zatím pouze v určitých teoretických konturách. My jsme sympatizanti a podporovatelé kariérního řádu a říkám zcela jednoznačně, pokud finančně nepodpoříme celý systém českého školství, tak samotný kariérní řád nezmění vůbec nic. Stačí na to ty 3 miliardy v průběhu kolika příštích let, pane Pospíšile? To je v programu jasně napsáno, že ten na 3 roky, dovolte mi jednu poznámku. Počkejte, pane Pospíšile, není zrušen na řediteli školy, zda už je či nikoliv, takže ne, prosím. Ne, nemáte pravdu. Mluví Marcel Chládek, stačí 3 miliardy na, řekněme, ne, stabilizaci finančního školství. Ne, jenom panu Pospíšilovi nemá pravdu, protože tam je to pouze doporučeno, aby postupovali, ale zrušili jste ho. Ale takže fakultativně to je jedna věc. Ředitele u nás platí v Plzeňském kraji třeba. Tak proč to tedy potom rušíte a pak to doporučujete, aby podle toho postupovali? To mi přijde jako v Kocourkově. To se ne, na mě nezlobte. Je to na rozhodnutí ředitele, jako zvolit tomu cestu. Dobře. Pánové, jenom připomínám, že vás poslouchají vaši voliči i někteří učitelé, kteří bezesporu jsou moc rádi, že se nedokážete shodnout na základních věcech ohledně chodu českého školství. Tady nejde o chod, ale o upřesnění té informace, která byla spíše dezinformací ze strany pana Pospíšila. Co se týká kariérního řádu jako takového, tak podle mě tam musí být, aby fungoval, tak tam musí být progrese. Není možné, aby učitel nastoupil za 20 tisíc a prostě na základě složení nějaké atestace by mu to skočilo o 5 tisíc. Musíme v těch pásmech mít ještě rozvrstvenou i možnost, aby jsme mohli i třeba kvalitního učitele podpořit i jinými bonusy. Musí do toho mluvit ředitel školy jako takový, ale zároveň souhlasím s tím, že pokud učitel bude na sobě pracovat, tak by se mu to mělo vyplatit. Není možné, aby, a tady jsme o té studii hovořili, myslím, že o tom hovořila paní poslankyně Putnová, že v České republice my jsme s platem na úrovni 59% vysokoškoláka, kdežto v ostatních zemích je to od 80% výše. Pokud chcete dostat kvalitní lidi do školství, musíte dát peníze na platy učitelů. Kolik? Co se týká platů jako takových, tak já si myslím, že první krok, který musíme udělat, tak my máme v našem programu, že v prvním roce chceme navýšit o 1,5 miliardy. Nemluvíme pouze o pedagozích a učitelích, ale také o nepedagozích, protože nepedagogové jsou na minimu a pokud finanční prostředky také nedáme na uklízečky, školníky a další pracovníky ve školství, tak nám také z té oblasti odejdou. Víte, to znamená, pardon, v prvním roce 1,5 miliardy. Já jenom ocituji úplně přesně. Vy říkáte ve svém programu, podle ekonomických možností státu se zasadíme o zvyšování mezd zaměstnanců ve školství. To znamená, že když se ukáže na začátku příštího roku, že minimálně z vašeho pohledu ekonomická situace státu není tak úplně komfortní, takže učitelé prostě 1,5 miliardy navrch nedostanou. Ne, my nechceme slibovat nějaké vzdušné zámky, tak jako jsme to tady slyšeli a pak v praxi se ukázal pravý opak. Říkáme zcela jednoznačně také, to máte i v tom programu, nebudeme škrtat v oblasti školství, aby jsme se nevraceli v rozpočtu školství někde na rok 97, ale zároveň říkáme, pokud to ekonomická situace dovolí, budeme navyšovat postupně finance do školství, současně platy učitelů. Tak, říká zástupce ČSSD. Obracím se na Ondřeje Benešíka za KDU-ČSL. Ve vašem programu čtu v podstatě něco podobného jako u některých vašich kolegů, protože tam píšete, chcete prosadit nezbytné navýšení prostředků na mzdy učitelů v návaznosti na kariérní řád. Máte ho připravený, ten kariérní řád? Ten kariérní řád se připravuje, naši experti se na něm, nebo respektive lidé, se kterými spolupracujeme, se na něm podílí. Já mám tady materiál Standard učitele a jeho místo v kariérním systému pedagogických pracovníků, konkrétně je to pan ředitel Kůn, a je to text upozorňující představení standardu profesním asociacím a médiím ze září tohoto roku, takže ten materiál je aspoň teda podle mě poměrně veřejný. A co se týče kariérního řádu, tak samozřejmě souhlasíme a ten kariérní řád je velmi důležitý vlastně pro
nastavení způsobu financování celého školství, takže jako momentálně se bavit o tom, kolik se přisype do školství bez toho, a všichni se tady bavíme o kariérním řádu, který toto zásadním způsobem změní, mně přijde neúplně teda systémové. To znamená, že když ČSSD a ODS slibují ČSSD během prvního roku 1,5 miliardy, ODS 3 miliardy za 3 roky, tak to považujete za co? Za nesmyslný krok? Nebo? Ne, nesmyslný krok to určitě není, jenom ho považujeme trochu za nepromyšlený, a pokud vím, tak na příští rok v návrhu rozpočtu je na školství o 5 miliard méně, takže teď je otázka, z čeho vyjdeme. Jestli z roku 2012-13 nebo z nějakých jiných predikcí. Ale k tomu kariérnímu řádu to samozřejmě není jediná záležitost, která může posunout, a my věříme, že posune naše školství k větší kvalitě, ale je to taktéž sjednocení kvalifikačního rámce pedagogických fakult. Dneska je to tak, že každá pedagogická fakulta si učí podle sebe, prostě vychovává pedagogy podle jiných standardů než ta fakulta v jiném kraji, a to samozřejmě taktéž nepřispívá ke kvalitě českého školství. To je názor KDU-ČSL. Za komunistickou stranu je tu Gabriela Hubáčková. Jaký je plán váš na to, aby se renomé, prestiž toho učitelského povolání zdvihla? Tak my se domníváme, že asi by bylo úplně dobré v první řadě stabilizovat celé to školství na úrovni státu. A co to znamená? Především asi nebylo dobré, kolik se vystřídalo ministrů, jak na běžícím pásu na ministerstvu školství. Pak se domníváme, že zde chybí, naprosto zde chybí smysluplná koncepce, a to už tady také zaznělo. Ať to bylo za vlády minulé, nebo ještě ty předešlé. Jsme proto, patří k tomu sjednocení učebních plánů. Já jsem ráda, že to tady několikrát zaznělo, že je tady nutná spolupráce na té vládní úrovni, ale všech politických stran. Dobře. Bez těch politických vášní. Tady zatím ještě žádné nepropukly. No, nebo říkám, tady, že by to bylo dobré. Dobře, pojďme k prvnímu dotazu, který došel od pana Hamerníka skrz sociální sítě. Všichni chcete naraz vyučovat děti angličtinu, sociální demokraté dokonce už ve školce. Už teď je dobrých učitelů na školách nedostatek, pravděpodobně učitelů angličtiny. To, co se učí moje dcera na gymnáziu, není použitelná angličtina, i když z ní má vždycky jedničku. Kde se vezmou kvalitní pedagogové na rozšířenou výuku angličtiny? Co je má přilákat na špatně placená místa na našich školách? Ptá se pan Hamerník. Zmiňoval sociální demokraty, kteří ve svém programu opravdu mají to, že by se měla povinně angličtina vyučovat už v mateřské škole. Ptám se Marcela Chládka, jak jste na to přišli, že by to mělo být už takhle, řekněme, věkově nízko? No, z jednoho prostého důvodu, protože všechny výzkumy, které ukazují ten trend v poslední době, tak Česká republika se ve znalosti cizích jazyků a obzvláště angličtiny řadí mezi poslední země. Já si myslím, že bychom měli právě začít, kde ten problém českého školství začíná, to je předškolní vzdělávání. Proto tam chceme zařadit, kromě třeba angličtiny, technické vzdělávání. A samozřejmě je to problém zařadit do školek technické vzdělávání. Ano, technické vzdělávání, tak jako to běžné třeba v některých severských státech, kde mají třeba. Dobře, pane Chládku, ale v tom případě je o to důraznější ta otázka pana Hamerníka, který se ptá, kde se vezmou kvalitní pedagogové na rozšířenou výuku angličtiny nebo na technické vyučování. Teď se k tomu dostávám. Výborně. To znamená, naší snahou je, aby jsme, a mluvili jsme o tom v předchozím dotazu, aby jsme dostali více finančních prostředků do školství i na platy učitelů, protože za ten plat, který je dnes, tak v podstatě vám člověk, který chce mít rodinu, chce platit hypotéku, tak vám v té oblasti školství nezůstane. Proto chceme dát více finančních prostředků. Vy popisujete stávající stav, ano. To nemusíte. Ten naši posluchači a vaši voliči znají. A to je, ale když se ten se musí změnit. Odpovězte na to, na co se ptá pan Hamerník. Kde je vezmete teď v reálném čase? Jakmile se změní, my taky nemluvíme o tom, že to zavedeme hned zítra. To znamená, musíme změnit ten trend jako takový. To znamená, jak u zavedení třeba i povinné matematiky, jak u jazyka, musíme vytvořit podmínky. První podmínka, která je kvalitní výuka na vysokých školách, kde jsou pedagogické směry. Oni to není jenom na pedagogických fakultách. Učit může na předškolním vzdělávání. Počkejte, pane senátore, vezměme to jinak. Řekněte mi, to, co máte v tom programu a na co naráží pan Hamerník, tak kdy to reálně
můžete zavést, krok tak číslo, aby to fungovalo? Znovu říkám, krok číslo jedna je vytvořit pro to podmínky. Ještě rozumím. Když mi necháte domluvit, tak já budu pokračovat těmi dalšími body. To znamená, tu výuku anglického jazyka může učit buď učitel, který učí na základní škole, pane senátore, může docházet do mateřské školy. Pojďte tohle přeskočit a řekněte mi, kdy reálně, za jak dlouho můžete začít, abyste to měli personálně pokryto, začít učit angličtinu, řekněme, v posledním ročníku mateřské školy. Chceme ho učit v tomto volebním období, které nastane. To znamená, první 2-3 roky chceme připravit půdu pro to. A jestli mi ještě s dovolením necháte dokončit, já vám řeknu, kteří učitelé by tam měli učit. Máme učitele základní školy, který učí angličtinu, a máme celou řadu škol, kde je mateřská škola s základní školou spojená. To znamená, učitel, který učí angličtinu na základní škole, by mohl docházet do mateřské školy. Druhý způsob je, že si můžete zaplatit, je celá řada jazykových škol, s kterými jsem o tom hovořil, a oni už dnes dochází do některých mateřských škol učit anglický jazyk. Takže to je druhá alternativa. Třetí alternativa, která by asi pravděpodobně nebyla v tomto volebním období, ale do budoucna, je dát ještě daleko větší důraz na přípravu učitelek v mateřské škole, aby řada z nich mohla i tuto výuku anglického jazyka vést. Jenom poslední větu, jestli s dovolením. Ta výuka v předškolním vzdělávání je formou písniček, básniček, hravou cestou. To znamená, nepředstavujeme si, že tam přijdeme na 45 minut výuky jako takové. Ten trend, který to je, si, čím dříve chlapku, začnete... To si, asi rodiče těch pětiletých dětí nepředstavují. Čím dříve tak začnete s jazykem, tím lépe. A jenom poslední ještě poznámku k tomu... Pane senátore, vydržte. Chceme pokračovat... To, co jste řekl, vršíte jednu větu na druhou, nezlobte se na mě. Nese to od třetí třídy. Anna Putnová, a my chceme, aby to pokračovalo i v první a druhé třídě. Se znalostí vašeho volebního programu od vás vědět, proč si myslíte něco úplně opačného než Marcel Chládek, protože vy říkáte, že ideální prostor pro učení angličtiny, pro ten největší jaksi nátisk, je puberta a ne to předškolní vzdělávání. Proč? Ano, to jsou znalosti, které jsme převzali od metodiku výuky jazyku. To je období, kdy dítě zvládá mateřštinu slovem a písmem, a v té době by mělo mít vysoce kvalifikovaného učitele cizího jazyka, který získá ho nejenom pro ten jazyk, ale získá ho i pro tu chuť, aby se v jazyce zlepšoval. To znamená, že učení v mateřské školce angličtiny vám přijde nesmyslné? Nemohu říct nesmyslné, pokud rodiče mluví s dítětem anglicky a pokud budou mít v první třídě návaznost na ten jazyk, tak proč ne, ale ve většině případů ta návaznost končí, takže to dítě začíná úplně od začátku. Je to naprosto nekoncepční výuka jazyku a já bych doporučovala rodičům, aby zvážili, zda má význam vozit dítě přes celé město na výuku angličtiny v mateřské škole, když v první třídě ta jazyková výuka nebude pokračovat. My doporučujeme některé jiné kroky, například omezení dabingu a podobně. Řeknete mi, vy jste to teď sama zmiňovala, kolik tak rodičů ve vašem okolí dokáže plynně anglicky mluvit se svým dítětem? Velmi málo, ale velmi znám podstatně víc rodičů, které vozí děti do jazykové školy, aby už v dalším kroku nepokračovali. Zajímala by mě odpověď Radka Augustina ze strany práv občanů Zemanovci. Co vy byste odpověděl panu Hamerníkovi na jeho dotaz? Já si myslím, že pro financování bych využil evropských financí ze strukturálních fondů. V současném době to byl operační program vzdělávání pro konkurenceschopnost. Problém, takže principiálně problém je, do školek je správně. Neříkám přímo do školek, spíš bych to směřoval až do základních škol. Taky si nejsem stoprocentně jistý tím, že by to zrovna v těch mateřských školkách něčemu vedlo. Ale problém je spíš té analytické části většiny našich operačních programů, které čerpají peníze pak ve vzdělávání, že my často si uděláme nějakou analytickou část, někam nasměřujeme ty peníze a pak v nich nejsme schopni čerpat. To je problém ten, že nemáme ujasněnou koncepci toho vzdělávání, a to se projevuje i v čerpání evropských prostředků v letech 2007 až 2013. Čili to je jeden z důvodů. Ta analytická část toho operačního programu je o tom, kam chcete směřovat peníze, kde jsou ty priority toho vzdělávacího systému. Ať už v základním vzdělávání, ve středoškolském, vysokoškolském. Nemluví o vědě a výzkumu. Čili já bych, pokud bych uvažoval o posílení výuky na základních školách, řešil bych to pomocí inovativních evropských projektů, kdyby si zřizovatelé jednotlivých škol, to znamená obce, v případě základních škol, mohli žádat o nějaké inovativní předměty typu zavedení výuky anglického jazyka, třeba pro druhou třídu němčiny. Já si myslím, že nejlepší pro jazyk je to používat ho. Proto se velmi podivuji, že mnoho absolventů středních škol odmítá se učit německy, když němčina je tady hned za
za humny. A pro mě je to německé pravidlo Übung macht der Meister, to znamená cvičení dělá mistra, protože jinak se to nenaučí tím školometstvím a tím učením se z učebnic. To si myslím, že k ničemu nevede. Tak jenom zopakuji, že posloucháte předvolební debatu Radiožurnálu dnes na téma školství a vzdělávání České republiky. Této debaty se účastní Ondřej Benešík za KDU-ČSL, Gabriela Hubáčková za KSČM, Marcel Chládek za ČSSD, Anna Putnová za TOP 09, Radek Augustin za Stranu práv občanů Zemanovci, Jiří Pospíšil za ODS a Jiří Zlatuška za Hnutí ANO. Volby 2013 na Radiožurnálu. Na Radiožurnálu. Pojďme k dalšímu dotazu, který přišel od Antonína Bednáře. Rád bych se zeptal, říká pan Bednář, jak konkrétně chtějí jednotlivé politické strany řešit ostudně nízkou úroveň maturitních zkoušek a alarmující úpadek učňovského školství. Česká republika má podle něho velký počet gymnázií plných studentů, kteří nezvládnou odmaturovat ve vyšší úrovni státní maturity. Co říkají hosté na zavedení povinné maturitní zkoušky z matematiky? Zajímá mě, jak by odpověděla panu Bednářovi Gabriela Hubáčková za KSČM. Tak KSČM samozřejmě státní maturity podporuje, i když si umím teda představit, že by to mělo být trošku i pod jiným systémem a ne tak drahé, to, co jsme viděli, že předváděl Cermat. Každopádně domníváme se to, že státní maturitě chybí individuální přístup, chybí takovéto hodnocení a každopádně by určitý dohled měl mít stát. Jsme také pro jednotné maturity s českým jazykem, s cizím jazykem a s předměty podle charakteristiky dané střední školy. A povinná maturitní zkouška z matematiky? Ne, to my trváme na tom českém jazyku, cizím jazyku a odborném předmětu. Matematika není potřeba? Jako dobrovolný předmět, jako libovolný, určitě ne. Výběrový určitě nepovinný. Říkala Gabriela Hubáčková, Jiří Zlatuška za Hnutí ANO. Vy byste odpověděl panu Bednářovi co? Ta maturita je bohužel špatně postavená po tom manévru, který se odehrál s maturitami v době Topolánkovy vlády, kdy se vlastně z toho předchozího konceptu, kde státní maturita se předpokládala, že bude zkoušet kompetence, které budou mezioborové, tak se změnila na jednotlivé předměty. A pak to narazilo na nestejnou úroveň různých škol. No dobře, pane Zlatuško, zkuste se podívat do budoucna, protože to pravděpodobně vaše voliče bude více zajímat. Je potřeba to převádět směrem na model, který zachová maturitu víceméně v té šíři jako dneska, v té šíři škol, protože řada pracovních míst vyžaduje dokonce ze zákona maturitní zkoušku, musí to být úplné středoškolské vzdělání. Je vhodné udělat kombinaci provádění té zkoušky tak, aby tam byla část, která se dělá v režii školy a jenom část vypisovaná centrálně. A tady tahle kombinace by mohla víc splnit to, že máme školy, které se od sebe podstatně liší a chceme, aby se lišily, protože mají různé zaměření, no a ale co, přitom... Co byste odpověděl na tu poslední část otázky, jak se díváte na tu povinnou maturitní zkoušku z matematiky? No a povinná maturitní zkouška z matematiky je v dohledné době nerealistická kvůli úrovni výuky matematiky, respektive kvůli tomu, jak se nám daří děti na druhém stupni základní škol od matematiky odvádět, řekněme, znechutit jim to. V okamžiku, kdy se změní ten pohled na to, aby to nebyla zkouška z předmětu matematika na gymnáziích, ale jakési numerické gramotnosti kombinované třeba s finanční gramotností a podobně, tak si dovedu představit, že by takováhle zkouška byla vysoce žádoucí, ale takhle daleko dneska nejsme, nejde to udělat příští rok. Říká Jiří Zlatuška z Hnutí ANO. Ondřej Benešík, KDU-ČSL, naposledy zkuste odpovědět na to, co byste říkal na zavedení maturitní zkoušky z matematiky. Já v tomto případě si myslím, že je to na diskuzi, nicméně momentálně se k tomu nekloníme. Chceme zachovat tu možnost vybrat si matematiku. Každopádně já bych neřekl, že je nízká úroveň maturitních zkoušek, spíše ty výsledky jsou alarmující z té maturitní zkoušky. Ukázalo se, že ta maturitní zkouška je na cíli příliš velkého počtu studentů, takže tady bych to trošku opravil. A co se týče učňovského školství, tak jednoznačně obrovská podpora, ale tady mají velké možnosti
zřizovatele, což jsou v tomto případě povětšinou kraje. Ale ještě bych chtěl říct jednu věc, aby to nevyznělo, že KDU-ČSL nemá názor na angličtinu od toho nejmladšího věku. Jako starosta obce Strání mohu říct, že u nás se angličtina za evropské peníze učí od první třídy. V té školce samozřejmě jsme to diskutovali také, ale tady musí být jasná návaznost. Ta angličtina v tomto věku se musí učit opravdu pocitově a nesmí to dítě zatěžovat, ale spíše musí to být hravou formou. Ale velké nebezpečí je ten přechod, a to nejenom v angličtině nebo v nějakém cizím jazyce, v tom přechodu od mateřské na základní školu, protože pokud někdo tu angličtinu má a někdo ji nemá, tak potom vlastně brzdí ty děti, které vlastně potom se srovnávají při tom přechodu. Takže rozumím. To je, tady bych byl velmi opatrný. Tak, vy jste to teď zmínil, podporujete učňovské školství. V podstatě to samé se téměř ve všech volebních programech těchto 7 stran, které jsou tady v předvolební debatě Radiožurnálu zastoupeny, dá číst. Když to budu to demonstrovat na volebním programu Komunistické strany Čech a Moravy, kde se píše, že hodláte dát podporu učňovskému a technickému školství a změny ve financování vzdělávání posilujícího efektivnost a kvalitu. Vedle toho, když se podíváme na čerstvé výsledky mezinárodního výzkumu vědomostí a dovedností dospělých, realizovaný pod hlavičkou OECD, tak ty říkají, že výzkum ukazuje, že výsledky absolventů středního odborného studia bez maturity ve čtenářské gramotnosti jsou horší než průměr zemí OECD. A výzkum také přináší důkazy toho, že dovednosti se zvyšují s rostoucím vzděláním. Otázka tedy zní a směřují na Jiřího Pospíšila za ODS. Je rozumné podporovat, opravdu hodně podporovat, učňovské a odborné školství? Já jsem přesvědčen, že ano, ale dovolte ještě jednu poznámku. I ODS má angličtinu ve svém programu od první třídy. Je to korektní říct, aby to nevypadalo, že to je pouze trumf sociální demokracie tady. A teď mějte primární důvěru v naše posluchače, kteří umí číst volební programy. Dobře. Tak já, rozumné podporovat odborné učňovské školství? My jsme přesvědčení, že ano. My se domníváme, že na jedné straně třeba podporovat v rámci té střední soustavy víceletá gymnázia, ale na druhé straně, ta druhá rovina, třeba podporovat odborné technické školství. Proto jsme také mimo jiné navrhli v parlamentu podporu podnikatelů, kteří investují do odborného technického školství. Ty investice si mohou odepsat z daní. To je, myslím, velmi důležitá záležitost. To je věc, ve které by příští vláda měla pokračovat, protože tyto pobídky mají velký smysl. Podíváte-li se třeba do Německa, často jezdím, protože jsem z plzeňského kraje do Bavorska, kde máme různé družební aktivity mezi městy, tak učňovské technické školství v Německu velmi si funguje v souvislosti s tamními firmami. Ty to velmi podporují. To je velmi důležitá věc a podporují to mimo jiné proto, že mají výrazné daňové úlevy. Takže to je věc, kterou jsem navrhl společně s dvěma kolegy poslanci a je to téma, na kterém doufám se shodneme v parlamentu a budeme tímto směrem pokračovat. Anna Putnová za TOP 09. Je i pro TOP 09 rozumné podporovat odborné učňovské školství? My stavíme na tom, že ta vzdělávací soustava by měla být prostupná. Čili ten, kdo se vyučí a bude v technickém oboru vzdělán jako řemeslník, může pokračovat, bude-li to jeho profese vyžadovat dál v maturitním studiu. A jsme proto, aby se podporovaly učňovské obory, protože v řadě případů to skutečně brání už některým technologickým procesům. A já jsem z Brna a mohu říct, co to znamená, že to brání některým technologickým procesům? Například se setkávám s tím, že naráží někteří kolegové z VUT na to, že nemá kdo vyrobit prototyp, protože nemají dost technických řemeslníků, kteří by dokázali některé složité věci, složité prototypy vyrobit. Takže naráží na to, že hledají v širokém okolí, místo aby se obrátili na tu lokální situaci, na ty lokální odborníky. Ti tam chybí. Tak, to říkala Anna Putnová za TOP 09. Posluchač, který se podepsal Jean-Pierre na sociálních sítích, se ptá na několik věcí, tak z nich některé vyberme. Uvažuje se také o změně ve výuce dějepisu. Ze 4 let střední školy, respektive 2. stupně základní školy, se učí první 2 roky pravěk, starověk a středověk, které dle mého názoru nejsou tak důležité jako moderní dějiny, které končí na většině škol výukou 2. světové války a moderní dějiny, které nás ovlivňují dnes, se vůbec nevyučují. Pojďme skončit u tohoto názoru, který se dá interpretovat zároveň jako dotaz, to znamená, jestli by bylo rozumné něco na tomto stavu měnit. Gabriela Hubáčková, KSČM. Tak já si teda netroufám tvrdit, co je méně důležité, co je více důležité.
Myslím si, že záleží na každém učiteli, na každém řediteli, které učebnice objedná, který systém zvolí. Já jsem měla teda štěstí, že jak učitelé, tak kolegové, které znám, tak vyučují dějepis přiměřeným způsobem. A pardon, vyučují i moderní dějiny, to znamená, řekněme, od roku 1945 výš? Ano. Ano, určitě. Mám vlastní zkušenosti, moje dítě i na gymnáziu a tam úplně veškeré dějiny mám pocit od roku 1948 do roku 1968 bez problému. Já v tom nevidím naprosto žádný problém. A potom přece ještě dějiny jsou dané a nikdo je neskresluje. Jestli to čtete z tohoto dotazu, že by je měl někdo zkreslovat, já to v tom úplně nevidím, ale je tam postscriptum, které říká, není problém také v tom, že dějepis vyučuje paní Semelová, což je kandidátka KSČM, lídrině pražské kandidátky, a mnoho podobně smýšlejících učitelů. Ptám se Gabriely Hubáčkové. Nezlobte se, vůbec netuším, jak vyučuje dějepis paní kolegyně Semelová. Nikdy jsem na její hodině nebyla. A říkám, netuším, záleží na každém učiteli, jak bude vyučovat, a na řediteli, a k tomu jsou hospitace a k tomu je přiměřené řešení. Stejná otázka na Ondřeje Benešíka za KDU-ČSL. Já bych toto podepsal. Samozřejmě jednotlivé školy mají dnes poměrně široký prostor pro to, aby si i tu výuku upravili. Každopádně ten důraz na moderní dějiny naprosto podepisuji. Ano, to znamená, je to něco, měl by být kladen více důraz na moderní dějiny. Určitě, protože to je samozřejmě z mého pohledu pro ten všeobecný rozhled, ten na specialistu na pravě, který potom z té školy vyroste třeba jednou, daleko důležitější. A jestli můžu, já už teda po druhé teď budu zpětně reagovat, ale velmi stručně. Pane Benešíku, já vás poprosím, abyste zpětně nereagoval. Řekněte mi reakci na to postscriptum o paní Semelové. Já na to odpověď neznám. Myslím si, že problém to je, ale já jsem ze strání okresu Uherské Hradiště. Na hodině paní Semelové jsem nikdy nebyl. Každopádně paní Semelovou tuším, že jsem někde slyšel mluvit a nejsem si úplně jistý, jestli teda její hodiny dějepisu jsou poznamenány tím, jak ona smýšlí, tak to asi problém bude. Tak to říká Ondřej Benešík za KDU-ČSL. Pojďme ještě k dalšímu tématu, a to je v podstatě aktuální, protože na počátku října premiér v demisi Jiří Rusnok veřejně pronesl. Již od prvního, druhého či třetího ročníku základní školy by školáci měli dostat tablety, aby na nich mohli pracovat. Nebudou se tak trápit, říkal pan Rusnok, jestli písmo Comenius nebo jiné je lepší nebo horší, protože v životě rukou psát nebudou, až na výjimky. Ptám se Radka Augustina za Stranu práv občanů Zemanovci. Je to dobrý nápad? No tak vychází to i z strategického záměru ministerstva školství, které připravuje projekt digitální vzdělávání Touch for Your Future, který má být ve spolupráci jak s ministerstvem zahraničí, kde se počkejte, to pane Augustine, čili myslím si, že to není prostou otázku jasně, jsem položil. Je to prostou dobrý otázku, prostá odpověď. Nemyslím si, že to je výstřel od boku. Vychází to z určitých návrhů, které ministerstvo školství seznámilo pana premiéra s těmito návrhy. Myslím, že jeden z těchto věcí, z těch strategických záměrů na příští plánovací období je věc tato, jejíž součástí je zjednodušeně řečeno ty tablety do těch základních škol. To znamená, je to s tou digitalizací toho vzdělávání, je to normální vývojový proces. A je normální vývojový proces, že by děti přestaly téměř, tak jak bylo naznačeno panem Rusnokem, používat tušky na ruční psaní, používali by tablety? To si samozřejmě nemyslím. Já nejsem spíš na to jsem se ptal. Nejsem autorem toho výroku, jenom chci dodat, že je to jedna z věcí, která nás bude čekat v novém plánovacím období v rámci nějakých projektů, které zamýšlí ministerstvo školství. Pan premiér s tím seznámil, protože v souvislosti s digitalizací veškerých dat a já nevím, informací z jejich výuce je nutné i žáky na základních školách seznamovat s IT dovednostmi již dříve a používat je dříve. Jestli pan premiér to extrapoloval do míry, jestli budou používat takové písmo nebo onaké, evidentně extrapoloval. Dneska to může vypadat jako sci-fi, za 10 let to třeba může být pravda. Já si nejsem jist, že ten vědecko-technický rozvoj jde takovým směrem, že možná žáci na základních školách za pár desítek let budou používat jenom tablety a nebudou psát ručně. To říká Radek Augustin. Jiří Zlatuška za hnutí ANO. Jak vám se líbí ten nápad nebo ta extrapolace? Já si myslím, že je to absolutní nesmysl. A proč myslíte? Pokud to nebyl výstřel od boku,
tak je to jenom snaha utratit obrovské množství peněz za nákup, podobně jako to kdysi udělal Eduard Zeman, když víceméně zničil projekt Internet do škol. Dovednost psát rukou je potřeba například u té zmíněné matematiky v okamžiku, kdy chceme, aby byly matematické znalosti, žáci měli matematické dovednosti, tak dělat tady tohleto na klávesnici nebo dokonce na tabletu je víceméně naprosto nereálné. Z hlediska pedagogického to spojení mezi přemýšlením a těmi motorickými schopnostmi, které se používají při psaní, to pedagogové vědí, že je velice významné pro to, aby přispívali k nějaké čistotě myšlení. Jenom technicky, opravdu se rovnice matematické nedají psát na tabletu? Dají, ale nenaučíte to a rozhodně já bych si to netroufl psát rovnou a to jsem se věnoval i profesně programům, které byly specificky na matematickou sazbu. Takže je to rozhodně, přepisujete to z napsaného papíru do počítače. Mm-hmm. Tablet je proto rozhodně jedna z nejhorších forem, kterou můžete zvolit. Já bych jenom a u toho ručního psaní připomněl bych takovou historku, když Abraham Lincoln svého času podepisoval tu deklaraci o osvobození Černochů, tak se říká, že se mu třásla ruka a nechtěl, aby budoucí pokolení viděli roztřesený podpis, takže si dal asi 4 hodiny pauzy, aby to mohl slušně podepsat. S tím, že bychom úplně vynechali dovednost, která patří k člověku, k čtení, psaní, tak bychom se tím kulturně připravovali o nesmírně mnoho. Říká Jiří Zlatuška. Marcel Chládek za ČSSD. Vy byste to viděl podobně jako Jiří Rusnok? Já bych souhlasil s tou první částí odpovědi pana premiéra. Já jsem sympatizantem zavádění tabletů do škol už z toho důvodu, že v tom je budoucnost a stejně se tomu neubráníme. Nesouhlasím ale s tou druhou částí, protože psaní, určitě bych jim, tak jak píše, když budu citovat, nebudou se trápit psaním a v životě psát rukou nebudou, s tím bych nesouhlasil. To znamená určitě zavádění tabletů, protože mají určité své výhody. Do budoucna podle mě tam přejde i velká část učebnic a psaní samozřejmě rukou je taky velmi, velmi důležité a to bych místo toho nevyškrtl. Tři zásadní problémy tabletů, které oni můžou změnit celý systém školství, tak lépe individualizujete výuku. Mimochodem už to existuje na asi 100 školách u nás, například formou nakladatelství Fraus. Existuje to například na Slovensku. Druhá, inovace učebnice. Když si vezmete, když budete chtít vyměnit jednu stránku v učebnici, tak musíte celý náklad vyhodit a opět tisknout další učebnice. V tabletu vyměníte jenom tu jednu pasáž nebo jednu stránku, takže i do budoucna by to mělo být levnější. A třetí moment, já když zvážím tašku své dcery, která chodí do třetí třídy, tak má 12 kg. A když to porovnám s tím jedním tabletem, kam se jí vejde celá řada těch učebnic, tak v tom vidím tu třetí výhodu. Teď jsem si představoval svoji dceru s tabletem, jak ho hází na zem, případně na něj upadne a tak podobně. Tomu to sebou nese potom ještě jiné konotace. Dobře. Ještě jedna věc se dá najít ve volebních programech, mimochodem teď konkrétně KDU-ČSL, obracím se na Ondřeje Benešíka. Vy máte v programu zavedení etické výchovy na základních školách. Jak byste si to představoval? Tak etická výchova v různých částech už dneska, nebo respektive sociální vzdělávání už dneska je součástí různých předmětů, ale není to většinou předmět jako takový. Etická výchova, a na to máme samozřejmě analýzy, protože autorem je náš expert na školství Pavel Motička, rozvíjí sociální cítění, empatii a v podstatě zhrnul bych to vlastně do jedné věty, učí děti chovat se slušně, i když se na ně nikdo nedívá, je to, nebo je nikdo nevidí. Je to rozděleno do dvou částí, je tam větev pro základní školy i pro střední školy a ta podpora by spočívala v tom, aby školy měly možnost a motivaci ten předmět jako takový zavést. To znamená jednak podpora vyučujících, metodická, jednak přístup k materiálům a podobně. Říká Ondřej Benešík, obracím se na Radka Augustina za stranu práv občanů Zemanovci. Je to dobrý nápad? Souhlasili byste se zavedením něčeho takového?
My nemáme v programu zavedení etické výchovy, nechal bych to na rozhodnutí jednotlivých škol. Pokud tuto výuku otevřou, máme školní vzdělávací programy, čili na základě ŠVP si to může jednotlivá škola otevřít. Rozhodně bych to nenakazoval nějakým ukazem, tímto ten rusismus použijí ze státu. Samozřejmě na to jsou zase možnost získat prostředky v rámci operačního programu příslušného vzdělávání pro konkurenceschopnost. Ale jako osobně nevidím, já si spíš myslím posílení výuky k vlastenectví, výuky moderních dějin, souhlasím s předchozím tazatelem, že mnohdy na gymnáziích před maturitou končí sotva druhou světovou válkou a ty stěžení věci, které se týkají 40 let tady tohoto období, které následovalo po roce 48, se často neučí, žáci pak nevědí vůbec jména, jim nic neříkají a která jsou zmiňována dnes ten v politice, takže je to určité občanské výuce. Tohle bych akcentoval více než etickou výchovu, ale mohlo by to být součástí. Když říkáte, že byste toto akcentoval více než etickou výchovu, tak jak s tím jde dohromady ten fakt, že váš kandidát v Praze a ministr práce a sociálních věcí František Koníček na závěr rozhovoru s redaktorkou Aktuálně.cz řekne větu, to já vám vůbec nebudu říkat, to je moje soukromá záležitost. Chováte se jako hovado, to je celý. Pan ministr Koníček kandiduje ve středních Čechách, ne v Praze. A na druhou stranu vůbec nevím, odkud ten výrok vznikl a nejsem za něho. Já jsem vám to teď řekl. Nejsem za něho zodpovědný, jako nejsem zodpovědný za dalších 2999 členů. Abychom si rozuměli, pane Augustine, já vás nečiním proto jsem se vás ptal je to na zodpovědnosti na etiky a případné výuky etiky. Je to prostě na zodpovědnosti každého politika, jaké vyjádření použije a každý je sám za sebe zodpovědný a já neměním tady komentovat. Neměníte? Nebudu. Jeden z vašich kolegů, který... A váš kolega z Českého rozhlasu může říct také něco a také to nebudete komentovat jenom proto, že jste z Českého rozhlasu. Tak kolega z Českého rozhlasu s největší pravděpodobností nekandiduje ve sněmovních volbách. Nechává vás to klidný? Nenechává mě to klidným, ale nebudu to nějak komentovat. Je to výrok vytržený a pan ministr Koníček si ho musí... Ten výrok není vytržený, ten zakončil celý rozhovor. Pan ministr Koníček si ho musí sám obhájit. Zeptejte se jeho, proč takovýto výrok použil. Já vůbec nevím, na co reagoval. Český rozhlas se ho zeptal a pan Koníček se omluvil. No tak vidíte, tak se pan Koníček omluvil, přiznal chybu a to je férovost politika. Já si myslím, že pokud přiznal chybu, tak je to jenom dobře pro jeho etiku a pro jeho slušnost. Ještě jednou připomínám, že Ondřej Benešík na mě opravdu velice silně gestikuluje. Já jsem jenom chtěl říct, že my nechceme tu etickou výchovu zavádět povinně. My chceme vytvořit podmínky, aby školy měly tu možnost i kvalitně vyučovat. A v podstatě analýzy ukazují, že je to velmi vhodný předmět a že má velmi pozitivní dopad konec konců nejenom ve světle toho, co jste teď říkalo panu ministrovi. Ondřej Benešík za KDU-ČSL je účastníkem této debaty, také Gabriela Hubáčková za KSČM, Marcel Chládek za ČSSD, Anna Putnová za TOP 09, Radek Augustin za Stranu práv občanů Zemanovci, za ODS Jiří Pospíšil a za hnutí ANO Jiří Zlatuška. Volby 2013. Na Radiožurnálu. Ještě jednou připomínám, že své dotazy můžete posílat buď přes Twitter s hashtagem volby 2013 nebo přes facebookový profil Radiožurnálu nebo přes samotný web Radiožurnálu v té debatě pod videopřenosem. Pan Kárný se ptá, v některých západoevropských zemích se za studium vysokých škol platí velké peníze, studenti si na studium berou běžně půjčky. Co je špatného na tom, že si dospělý člověk, student, musí na drahé studium připlatit? Ptá se pan Kárný. Tak první odpověď bych chtěl od Gabriely Hubáčkové, která tu zastupuje komunistickou stranu. Tak Komunistická strana Čech a Moravy je známá tím, že odmítáme školné v jakékoliv podobě, ať to nazveme školné, ať to nazveme zápisné, ať to nazveme jakkoliv, prostě v tuhle chvíli ne, protože ono to zní divně, ale v tuhle chvíli je vysoká škola, každý to víme, stojí mnoho financí, nejenom to školné. Ta poslední otázka, možná zkuste odpovědět všemu na ní. On se ptá, co je špatného na tom, že si dospělý člověk, student, musí na drahé studium připlatit? Uvozovka špatné to není, ale v tuhle dobu nemyslím si, že máme připraveno vše tak, aby bez problémů si ten dospělý člověk, student, mohl v pohodě připlatit, vystudovat a aby měl šanci potom studiu začít splácet. Až budeme nastavený úroky, až budeme mít nastavené banky, až budeme mít nastavené další věci, můžeme o tom začít diskutovat. To znamená, že máte připravený nějaký, řekněme, plán, jak toto všechno nastavit a potom by komunisté řekli ano, školné na vysokých školách je dobrý nápad? Dobře, můžeme se o tom začít bavit teď. To považujeme za svoji prioritu vysoké školy bezplatné, v uvozovkách bezplatné, bez zápisného. Tak.
Říká Gabriela Hubáčková z KSČM. Anna Putnová, TOP 09. Vaše strana a koncept školného na vysokých školách. My máme připravený celý soubor opatření, který by měl přispět k tomu, aby se česká společnost prostřednictvím vysokoškolských studentů stala dynamičtější. Na prvním místě je zákon o finanční podpoře vysokoškoláků. Ten bychom chtěli zavést bez ohledu na to, zda se podaří získat politické strany, vysoké školy proto, aby se studenti na svém studiu finančně spolupodíleli. Čili to je absolutní priorita, aby byli studenti nezávislí, zodpovědní, dospělí lidé, kteří budou mít možnost výhodných půjček v době svého studia. Pokud by se podařilo etablovat tento zákon, a já jsem přesvědčená, že k tomu dojde, protože... Pardon, paní Putnová, možná to špatně chápu. Vy chcete jít směrem tím, že byste nejdřív prosadili zákon o finanční pomoci, který by uzákonil možnost nějakých výhodných půjček pro studenty, a pak byste se teprve začali tady třeba s vašimi kolegy bavit o tom, jestli vůbec bude rozumné zavést školné? My o tom, co je rozumné, jak si máme svoji představu, nicméně ten zákon o finanční podpoře je priorita a musí předcházet jakékoliv finanční spoluúčasti, bude-li jaká. Když nebude uzákoněno školné, k čemu bude takový zákon o finanční pomoci? Ten je úplně zásadní pro rozvoj a dynamiku vysokoškolského studia, protože dnes jsou studenti vysokých škol vlastně chápáni jako děti, kteří jsou závislí na svých rodičích, a my bychom chtěli jim umožnit, aby se osamostatnili, aby měli možnost rozhodovat o sobě sami, aby byli nezávislí. Říká Anna Putnová. Jiří Pospíšil za ODS. Co byste odpověděl panu Kárnému? Já jsem chtěl podpořit paní kolegyně Putnovou. Tak já se domnívám, že ten zákon o finanční podpoře vysokoškoláků je velmi důležitý. A pokud se podíváte na to, jak probíhaly reformy vysokého školství na západě, a pokud se zaváděly nějaké formy finanční spoluúčasti, tak odpovědné vlády vždycky nejprve zavedly zákon, který umožňoval studentům brát si výhodné půjčky, a pak teprve ten stát začal zavádět případně školné. Já chci říci, za ODS, že my tady podporujeme ten návrh zákona na finanční podporu vysokoškolských studentů. Protože pardon, pane Pospíšile, bavíme se tady o stejném návrhu zákona, to znamená, ano, návrh, že kdyby se ODS a TOP 09 dostali do sněmovny, budete podporovat stejný zákon. Já předpokládám, že ano, my jsme se na něm shodli již při minulé koalici, při vyjednávání koaličního programu, byl tento návrh zákona víceméně odsouhlasen všemi třemi stranami, je z velké části připraven. K samotnému školnému, já se domnívám, že v tuto chvíli asi není atmosféra na to zavést v České republice školné, byť dlouhodobě. Co to znamená v této chvíli? No, já se domnívám, že bychom měli postupovat kontinuálně a že bychom měli v příštím volebním období prosadit to, co my navrhujeme v našem volebním programu, a to je revize poplatků, které dnes platí vysokoškolští studenti na vysokých školách, a zavést to, a to je pro nás spravedlivé, aby studenti platili poplatky například v případě, že studují déle, než je standardní doba studia pro určitý obor. Dneska máme vysoké školství v zásadě bezplatné a mnoho studentů si jen tak prodlužuje třeba pětileté magisterské studium o 1-2 roky, studují to delší dobu, a toto všechno. To už byste platí... spoplatnili. Ano, to je příklad, kdy my korektně říkáme, pokud někdo studuje delší dobu, než je pětileté studium, a platí to daňový poplatník, tak je fér, aby se student spolu podílel na financování tohoto, co se týče délky a času, nadstandardního studia, a na to přispíval. Tak. Podmínka je, promiňte jednu větu, aby všechny tyto peníze zůstaly vysokým školám a nebyl o tyto peníze krácen rozpočet vysokých škol. Mají jít na kvalitu vysokého školství, nikoliv snižovat o to státní příspěvek. Říká Jiří Pospíšil za ODS. Marcel Chládek za ČSSD. Kdybyste se také dostali do poslanecké sněmovny, tak byste spolupracoval na tomto zákoně o finanční pomoci studentům? Tak my žádný posun, co se týká školného, nemáme, to znamená, my ho nezavedeme, nesouhlasíme s ním, protože to je určitá bariéra za cestou za vzděláním. Tak v tom se shodnete s Jiřím Pospíšilem? No, já nevím, jestli shoduji s Jiřím Pospíšilem. Tak, přesně tak, protože tak, když jsem mluvil s panem Fialou, tak oni mluví o tom, že ho postupně zavedou. Takže to znamená, a zákon o finanční pomoci studentům? Co se týká, jestli mohu dokončit, co se týká té finanční pomoci, tak tam samozřejmě bude záležet, jak to bude napsáno, protože již dnes vysokoškolské vzdělání není zadarmo. Poslední studie ukazuje, že průměr v České republice na veřejné vysoké škole je 8 000 vedlejších nákladů na studenta, a už dnes si to nemůže každá rodina dovolit.
Proto tady jsme ochotni diskutovat. A nesmí to být ale spojeno se školným. Ze školným. Protože školné, když se pardon, pane Fátku, jste ochotni diskutovat o zákonu o finanční pomoci studentům? O finanční pomoci, která se ale nebude týkat školného. To a vám nebude pomoci... vadit, když se na tomto zákonu, respektive potom na těch výhodných půjčkách pro studenty, budou účastnit soukromé banky, což, jak si dobře pamatuju, myslím, byla taková jako stěžejní výtka sociální demokracie, když naposledy ten zákon byl uvažován a postihlán do sněmovny? Ano, také jsem o tom mluvil, že ne v té podobě, o které hovořili předchůdci. Kdo by tedy půjčoval ty peníze? To znamená, my mluvíme také o bance, která by byla národní, to znamená, že to je jedna z možností. Další, která, pardon, návrh, co to je, co to je národní měli, banka? Nerozumím. To znamená, že by byla v rukou státu. Další možnost, kterou, pardon, kterou jsme nabízeli. Pardon, že by stát zřídil banku. Ano, o tom jsme mi hovořili. Dobře, pokračujte. Jo, a jestli mohu, další věc, o které my jsme také hovořili, tak tady při tom zavedení školného neexistuje žádná studie, která by hodnotila dopady školného v České republice. My třeba máme takovouto studii u nás a ta jednoznačně popisuje dopad školného či zápisného v České republice, že by měl daleko sáhlejší dopady a problémy než v okolních státech. Mimochodem, tady, jak se mluvilo o zadlužování studentů, podívejte se do Spojených států amerických, jak došlo k astronomickému zadlužování studentů, kteří v podstatě nikdy tu půjčku už nesplatí. Říká Marcel Chládek za ČSSD. Jiří Zlatuška za hnutí ANO. Já bych jednak řekl, že na části škol, a to dosti podstatné, se dneska školné platí. Na všech soukromých školách se školné platí, čili tam, kde tam chodí opravdu dospělí lidé, kteří si potřebují doplnit kvalifikaci. Ale skoro bych řekl, že ten dotaz pana Kárného směřoval spíš k veřejným. No, on tam má ten dospělý člověk, student. U toho zbytku je žádoucí společensky, aby se prodlužovala doba studia v maximální míře, aspoň do toho bakalářského stupně, tam, kde na to samozřejmě studenti mají předpoklady, nikoli za každou cenu. A tam naopak zkušenosti ze světa jednoznačně ukazují, že se ty modely tam, kde se zavedly, tak se víceméně neosvědčily. Vedlo to okamžitě k narůstání výše. Když si vezmu třeba Británii, tak tam udělali i to, že udělali, zavedli tu podporu pro studenty, ale během půl roku nebo roku prvního byla ta podpora vyčerpaná. Museli říct, že tady tím letním způsobem musí omezovat ty počty studentů, kteří vlastně k tomuhle mají přístup. S tím návrhem zákona o finanční pomoci studentům, který měla minulá koalice, tam byl zásadní problém, že mezirezortní jednání, která se vedla, tak předpokládala fiskální neutralitu. Jinými slovy, jakákoliv podpora, která by se udělala, tak by byla na úkor toho, že by se rušily současné výhody pro rodiny. A je tam velice špatný koncept toho osamostatnění dětí. Ono to zní strašně lákavě, že děti nemají být závislé na rodičích v době toho studia, ale to znamená, že netestujeme na potřebnost a ty omezené finance, které máme k dispozici, rozpustíme způsobem, že nebudou mít reálný efekt a budou jenom zvyšovat sociální rozdíly. Říká Jiří Zlatuška za hnutí ANO. Pojďme se posunout ještě o kousek dál. Použiji proto ještě jeden citát premiéra v demisi Jiřího Rusnoka, který před několika dny řekl, že čeští vědci mají peněz dost, jen s nimi špatně hospodaří, a také dodal, že by ze současných 50 ústavů Akademie věd České republiky zrušil 30 a hned by bylo na excelentní nebo špičkový výzkum. Zajímalo by mě od Jiřího Pospíšila za ODS, jestli se k něčemu podobnému chystá Občanská demokratická strana. Tak na úvod řeknu, že vláda Petra Nečase ještě na svém úplném konci chtěla přidat na český výzkum 1,5 miliardy a právě Rusnoková vláda to škrtla, takže pan Rusnok opravdu má pocit, že peněz dost. Peněz není málo, mohlo bych být samozřejmě více. Je dobré se zabývat přesně tím, kam peníze obecně do českého výzkumu a do vysokého školství plynou. A proto také ministr Fiala připravil koncepci reformy vysokého školství, která má spočívat na tom, že se rozdělí vysoké školy do tří kategorií a pouze ta jedna kategorie bude dělat výzkum a zvláště potom bude mít ta centra excelence. Je to, myslím, logické. Není možné při desítkách vysokých škol v takto malé republice si myslet, že každá vysoká škola může dělat
nějaký výzkum a posílat tam peníze. Takže zaměření na určité, řekněme, oblasti byla úvaha třeba 5 výzkumných univerzit, které by měly centra excelence a tam by se zaměřovaly peníze vedle Akademie věd. Mě připadlo logické a správné. A dodám tomu ještě B, nikde na světě není výzkum placen pouze státních peněz. Je důležité podporovat, aby do výzkumu šly právě peníze z terciální sféry, z biznisu. Podobný projekt třeba funguje v Plzni, kdy plzeňská Škoda velmi intenzivně spolupracuje s Záporožskou univerzitou a to je přesně příklad, jak to má být. A stát v té oblasti může hodně pomoci, například právě daňovými odpisy, pokud si firma koupí u vysoké školy nějaký intelektuální produkt, nějaký výsledek výzkumu, tak se to může třeba odepsat z daní. To je model, který více mi navrhoval ministr Fiala, je to návrh ODS a budeme ho prosazovat v příštím volebním období. Říká Jiří Pospíšil. Radek Augustin za Stranu práv občanů Zemanovci. Ten termín nebo ta premisa, že peněz v české vědě je dost, akorát s nimi minimálně Akademie věd špatně hospodaří, tak to vám sedí nebo ne? Tam je samozřejmě kontinuální nárůst peněz na vědu každý rok. I letošní rok je navýšení, na příští rok je navýšení o 500 milionů korun. Čili tam je ten spor mezi tím základním a aplikovaným výzkumem. Jak Tomáš Baťa říkal, proč stavíte takové centrum to na Univerzitě Tomáše Bati. To znamená, ptal se jich, kolik míst pracovních to vytvoří, když mu řekli, že žádné, tak se ptal, proč to staví. Čili je to ten spor mezi tím, jestli ten primární, to znamená základní výzkum, nebo ten aplikovaný více podporovat. Co se týká Akademie věd, historicky řečeno v jedné větě je to relikt, který vznikl v 50. letech, nejedlím, vytvořená Akademie věd. Teď je otázka, že tady duálně vedle sebe existují akademie věd a vysoké školy, které se mají zabývat vědou a výzkumem, což na západě od nás běžné není. Čili je to taky určitý způsob hybridu. Samozřejmě tady to není útok na Akademii věd, možná na některé z těch ústavů. Pan premiér tam dával nějaké příklady. Je pravdou, že Akademie věd je jeden z ústavů, který je nejméně zapojen do evropských projektů, do přes více, kde prostě se spolupracují věci z více států. Problém je taky ten, že ta věda je financována z více položek státního rozpočtu a to nejde jenom o Akademii věd, jde o jiné ústavy a ministerstva. A jsem hluboce přesvědčen o tom, že jakákoliv stimul, jakékoliv otevřené dveře nebo vítr v té akademické sféře by napomohl v její větší efektivitě. Nejsem si vždy jist, že ty prostředky jsou třeba zrovna v Akademii věd vynakládány účelně. Ale to je samozřejmě otázka diskuze, která může vzbudit velký rozruch. Ale jenom když se podíváme do statistik, tak Česká republika je v celkových výdajích na vědu zhruba na průměru EU27. Ve vládních výdajích je dokonce čtvrtá nejlepší 0,32% HDP. Říká Radek Augustin ze Stranu práv občanů Zemanovci. Pojďme tu debatu podpořit ještě tím dalším dotazem, který přišel od pisatelky, která nechtěla uvést své jméno, ale přes toho čteme. Uvědomují si kandidáti všech politických stran fakt, že vědecké objevy neboli základní výzkum jsou podmínkou nutnou, nikoli postačující pro pozdější úspěšný výzkum aplikovaný, který teprve může přinést finančně kladné výsledky až za x desítek let. Jak si jednotliví kandidáti představují institucionální organizaci vědy v České republice a její financování po nejbližších alespoň 10 let? Ondřej Benešík, KDU-ČSL. Samozřejmě si to uvědomujeme, protože já uvedu dva příklady. Profesor Holý dneska bohužel in memoriam nosený na rukou za jeho výzkum v boji proti AIDS. Ten drtivou většinu toho výzkumu strávil v základním výzkumu, ne v aplikovaném. Už tady bylo zmíněn Zlín. Ve Zlíně začínal Otto Wichterle, právě u Tomáše Bati. Co by výzkumník, myslím si, že jeho objevy, jako jsou kontaktní čočky, netřeba vzpomínat, taktéž základní výzkum. Ta dáma, co tady píše, má naprostou pravdu a já mám trochu obavy, že aplikovaný výzkum, jakkoliv je absolutně důležitý, převádí ty aplikace, vlastně ty výsledky toho výzkumu do praxe a taktéž zpeněžuje, je důležitý, ale stává se trochu mantrou. Takže základní výzkum určitě ano. Já jsem dneska shodou okolností využil cesty do Prahy, přece jenom když člověk 300 kilometrů jede do Prahy a z toho většinu stráví na D1, tak už chce toho stihnout trochu víc. A já jsem byl pozván na ambasádu státu Izrael, kde jsem s panem zástupcem velvyslancem mluvil i o tomto. A já jsem se ho ptal na to, jestli Izrael, který je naprostá jednička
ve výzkumu a v aplikacích, jak se stát, vláda dívá na základní výzkum, takže samozřejmě stát Izrael to vidí úplně stejně jak my. Prostě pokud chceme aplikovaný výzkum, tak bez toho základního výzkumu se neobejdeme. A poprosil bych, neberme ten aplikovaný výzkum jako mantru. Je velmi důležitý, ale bez základního výzkumu to nejde. Rozumím tomu, pane Benešiku, správně, že ta druhá otázka by, jaksi ve vaší verzi, ta odpověď na ní zněla, že tak, jak je institucionálně česká věda rozdělena, tak vám to v podstatě vyhovuje? Já si myslím, že Akademie věci zaslouží určitě poměrně podstatnou revizi. Já nemám informace a tak čistý názor, jak pan premiér, který hned říká, kolik ústavů by zrušil. To si myslím, že opravdu chce trošku podrobnější analýzu. Já vám řeknu příklad. Víte, i dneska vysoké školy jsou často, nebo respektive část finančních prostředků jde právě za výsledky z výzkumu a vývoje. A tady se uplatňuje jednotný standard pro všechny obory. Víte, ono něco jiného je uplatňovat výzkum z medicíny a něco jiného například z lingvistiky. On ten lingvista jaksi nový slovní druh nevymyslí, ale bohužel to finanční ohodnocení podle stejných pravidel. Tak. Takže toto si například zaslouží velkou revizi, aby jsme skutečně se dívali na utrácení těch finančních prostředků také podle jednotlivých oborů. Prostě nesrovnávejme nesrovnatelné. Musíme prostě rozlišovat. Ondřej Benešík za KDU-ČSL, Gabriela Hubáčková za Komunistickou stranu Čech a Moravy. Vy máte jasno v tom, jak by to institucionálně s českou vědou mělo vypadat například v těch dalších 10 letech? Tak nějakou představu samozřejmě máme, zaznělo tady mnohé. V tuhle chvíli já musím souhlasit s panem Pospíšilem, že tady chybí taková ta spolupráce s podnikateli, s podniky. To je velmi důležité. Pak mi chybí ještě... Pardon, jak to chcete udělat, aby ta spolupráce nechyběla? No, určitě musíme stavit na tom, co máme. Každopádně nám chybí to, že, nebo víme, že věda a výzkum jsou podfinancované. A v dialogu, koncepci, to je asi v tuhle chvíli nejdůležitější. Každopádně bychom ještě upozorňovali na to, že spoustu právě nám odchází vědců a patentů nám odchází do zahraničí. Myslíme si, že i to, pokud zůstane ten patent v České republice, tak nám zase zajistí budoucí finance. Vy kandidujete do poslanecké sněmovny. To znamená, že budete moct dělat něco jako poslankyně, pokud se tam dostanete. Tak co z toho, co jste říkala, budete moct ovlivnit jako poslankyně? Tak začneme u té koncepce, začneme u té spolupráce s těmi podnikateli, ale zase na to je potřeba ty finance, které teda já nesouhlasím s panem ministrem. Jak jako poslankyně dokážete ovlivnit spolupráci výzkumu a podnikatelů? Tak já si myslím, že určitě prostor k tomu budeme mít. Jaký? Budeme mít odborníky, jako když budeme mít dostatek financí, budeme mít koncepci, tak se o to můžeme odrazit. Já vím, jenom mám vysvětlím, co mi není v tuhle chvíli úplně jasné. Není mi úplně jasné, jak chcete z pozice poslankyně parlamentu České republiky přesvědčit případné podnikatele, že bude skvělé začít spolupracovat s výzkumem. Spoluprací, komunikací, koncepcí. Jako to vám teď konkrétní body neřeknu samozřejmě. Říká Gabriela Hubáčková. Anna Putnová za TOP 09. Jak byste odpověděla té neznámé pisatelce, kdyby chtěla po vás vědět, jak vidíte příštích 10 let české vědy? My máme poměrně dobře rozpracovanou koncepci, která spočívá na tom, že chceme podporovat to, co je vysoce kvalitní, excelentní v české vědě. Netýká se to samozřejmě jenom Akademie věd, týká se to i vysokých škol, týká se to rezortních výzkumných ústavů. Takže tam, kde jsou výborné výsledky, ty by měly být podporováni, tam by měly ty zdroje se kumulovat a ty podprůměrné výzkumné instituce bez ohledu na to, jaký mají charakter, by měly se rozpustit v těch lepších institucích proto, aby dokázali využít ty zdroje lidské i fyzické v těch excelentních pracovištích. A jak rozpoznáte u základního výzkumu, že jde právě o ten excelentní? I základní výzkum samozřejmě je hodnocený jednak publikačně, jednak výstupy. Čili není možné říct, že základní výzkum nemá svoje pravidelné hodnocení a svoje výstupy. Já bych chtěla říct, že dnes je rozdělený poměr těch financí na účelové a institucionální. Takže každá instituce má možnost jednak
výzkumná instituce jednak podporovat svůj výzkum prostřednictvím těch institucionálních zdrojů, ale současně se účastní toho grantového výběrového řízení. A tak. Tam už je to rozčlenění poměrně jasné. Říká Anna Putnová. Obracím se na Jiřího Zlatušku za hnutí ANO. Pardon, pane Zlatuško, vydržte chvíli. Vysvětlete mi prosím následující rozpor. Ve vašem programu, vašeho hnutí se píše: rozšíříme praxi regionálních inovačních center a uplatníme zkušenosti z míst, kde se osvědčili, zejména s ohledem na podporu aktivit v oblastech s vyšší mírou nezaměstnanosti. Ptám se, jak to jde dohromady s tím, co říkal váš šéf, tedy vašeho hnutí, Andrej Babiš v Jihomoravském inovačním centru. Cituji: malé a střední podniky, to jsou klišé a keci. My potřebujeme podporovat velký průmysl, který tu má tradici. Že pomáháte zakládat inovátorské firmy, to je super, ale je to naprd. Čemu mají voliči vašeho hnutí věřit? Já si myslím, že ten výrok byl vytržený z kontextu a bylo konstatováno, že ten kontext, ve kterém toto bylo řečeno, se netýkal obecně významu těch malých podniků, že to bylo pouze konstatování, že nemůžeme přehlížet kromě těch inovačních podniků také váhu těch velkých. Takže Andrej Babiš tím, že říkal, že malé podniky není potřeba tolik podporovat na úkor velkých, to vlastně myslel úplně jinak. Já si myslím, že ten citát nebyl živě dávaný, to byl reprodukovaný, kdo ho někdo jako povídal, o čem mluvil. Shodou okolností několik přítomných novinářů zaznamenalo úplně shodně. Dobře. Četl jsem celkově poté záznam toho celého a tam to v tom kontextu tady takovýmhle způsobem. Dobře, pane Zlatuško, nebylo. Tak jinak. Co si z toho mají vybrat vaši voliči? Pan Babiš potvrdil, že to, co máme v programu, je to, o co usilujeme a že toto bylo zkreslené. Věřím téhle druhé variantě a rozhodně to nebylo prohlášení, které by říkalo, že se v těch inovativních věcech nemá jít dál. My máme v programu i podporu financování prostřednictvím venture kapitálu a podobně. Mimochodem věci inspirované třeba tím izraelským modelem, kde na každém ministerstvu vlastně sedí jeden úředník, který má na starosti posuzování toho, jestli se dokonce stát spolu podílí na zavádění těch výsledků a podobně. Takže tohle, o tomhle není pochyb. A dobře. Myslím, že to byl výrok, který byl mimo kontext, jenom vytržený. Jen znovu zopakuju, že několik novinářů zaznamenalo úplně stejně. Poprosím režii o vrácení, o jeden dotaz zpátky. Ještě o jeden, děkuji. Ne, vypadá to, že ne. Dobře, tehle ten jsem chtěl. Martin Hájek se ptá, mě by zajímalo, jak řešit situaci, kdy školy nesmí vyhazovat nekvalitní, hloupé a drzé studenty, protože by je nižší počet studentů připravil o peníze. Marcel Chládek, ČSSD, co byste odpověděl panu Martinu Hájkovi? Tak ten problém se řeší delší dobu a klíč je ve změně způsobu financování regionálního školství, kdy dnes školy dostávají peníze za počet studentů a logicky tedy nabírají co největší počet studentů, aby měli finanční prostředky na učitele, na pomůcky. První věc, která se musí udělat, pokud chceme změnit způsob financování regionálního školství, tak musíme vycházet z nějaké analýzy trhu práce a prognózy jejího vývoje a podpořit ty obory, které budeme v budoucnu potřebovat. To znamená, nevyrábějme armádu nezaměstnaných, ale lidi, kteří najdou uplatnění v praxi. A finančně musíme podpořit právě tyto obory. Ono se to nedá zjednodušit, že budeme podporovat učňovské a technické vzdělávání na úkor humanitního, protože i v řadě učňovských oborů jsou obory, kde nenajdete již dnes na trhu práce uplatnění a zase naopak nemůžete sehnat kominíka. Takže na základě této analýzy trhu práce a prognozy jeho vývoje se musí odvíjet i změna způsobu financování regionálního školství tak, aby se podpořily ty školy a ty obory, které najdou uplatnění na trhu práce. Pokud by se tak stalo, tak by podle vašeho názoru potom neměla škola mít problém vyhodit, jak píše pan Hájek, nekvalitní, hloupé a drzé studenty? Právě proto, že nebudou placeni jenom za počet těch studentů, nebo nebudou dostávat peníze jenom za počet těch studentů, ale dostanou třeba na obor. Co by odpověděl Jiří Pospíšil, zastupující ODS?
Já chci říci, že otázka financování regionálního školství byla zpracována do novely profesora Fialy a její filozofií právě je odstranit pouze kapitační platbu, to znamená platbu na hlavu, která právě vede k tomu, že potom školy, zvláště ty méně kvalitní nebo o které menší zájem, abych si nedotkl, si drží své studenty za cenu, že zkrátka tam studují lidé, kteří na to úplně nemají. Podle mého názoru do budoucna bude třeba, aby jsme stanovili, a to byl jaksi podnět a hlavní myšlenka té novely, celostátní normativy, nikoli pouze krajské normativy, které vedou k tomu, že zkrátka střední školství v Plzeňském kraji je financováno jinak než střední školství ve Zlínském kraji a tak dále. Je to více v rukou, řekněme, té krajské úrovně. A to je podle mého názoru špatně. Takže bavíme-li se o financování regionálního školství, je to téma pro příští vládu, je zde napsaný návrh a podle mého názoru se z něj dá výrazně vít. A je tam třeba kombinovat právě do určité míry kapitační platbu, ale také to, co je řečeno panem Chládkem. To znamená společenská závažnost toho oboru, jeho potřeba na trhu práce, jeho potřeba pro stát a tak dále. Není třeba podporovat 10 středních podnikatelských škol, když ti lidé potom nemají uplatnění, ale například se ukáže v tom kraji, že třeba podpořit kominíky, konstruktéry, kohokoliv. Jakým způsobem rozpoznáte, nebo rozpozná například krajská reprezentace to, která škola je potřebnější? Ale dá se to rozpoznat, já vám řeknu přesně, když máte, jak si se věnujete krajské politice a vnímáte potřeby v daném kraji, mluvíte s podnikateli, vnímáte možnost uplatnění absolventů na trhu práce, vidíte, že když máte třeba 3 střední podnikatelské školy, tak obtížně schánějí studenty pro první ročníky v daném kraji. To se dá podle mého názoru jasně analyzovat. O to je tam ta krajská reprezentace, která ty informace má, ten krajský politik nebo místní poslanec, aby tyhle informace dál poslal. To znamená, já si myslím, že vám umím v našem kraji říci, nechci nikoho dotknout, které školy jsou trošku nadbytečné, protože absolventi nemají uplatnění a studenti tam nechtějí studovat. A které se trošku drží uměle a o které naopak je zájem a je třeba je posílit. To si myslím, že je možné říci. Říká Jiří Pospíšil, o slovo se hlásí Jiří Zlatuška. Upřímně řečeno, ještě jsem neviděl nikoho z těch krajských politiků, kteří tady tyhle restrukturalizace dělali v okamžiku, kdy začnou kázat třeba o tom nedostatku těch kominíků, aby poslali své vlastní dítě na vyučení kominíkem. Co to znamená, pane Zlatuško? No, že tady tyhle ty řeči sice vedou, ale dávají si pozor, aby se to jich samých netýkalo. Ten problém vyhazování nekvalitních, hloupých a drzých dětí, pokud ho postavíme jenom jako bič a není tam nikde něco, nějaké povzbuzení, nějaký cukr pro ty děti, tak tím budeme jenom produkovat větší počty mladých, kteří nemají kvalifikaci. Co by tedy mělo být tím cukrem? A tam, kde nemají kvalifikaci, je ta nezaměstnanost téměř 60%. Takže my se musíme snažit je za každou cenu motivovat, aby si to vzdělávání doplňovali, postupovali dál, nekončili po základní škole bez kvalifikace, ale pokračovali vyučením. A v tom cukru tam musí být spolupůsobení učitelů a rodičů. Na začátku jsme se tady bavili o prestiži učitelů. Je velice důležité, aby tam byl opravdu partnerský vztah, aby rodiče věřili tomu, co jim říká učitel o schopnostech jejich dítěte. Protože žádný učitel, že ono se říká, jak všichni chtějí, aby jejich děti studovali víceletá gymnázia a podobně. V okamžiku, kdy rodič bude vědět, že to výsledek gymnázium pro to jeho dítě není, protože to dítě na to nemá, tak ho bude směřovat na rozumnější věc, ale to předpokládá, že prostě věří tomu, co mu říká učitel. Je známo, že rodiče sami většinou schopnosti svých dětí nadhodnocují a tento partnerský vztah je nesmírně důležitý a je mnohem důležitější než jenom to, jakým způsobem se budou ty děti vyhazovat. Říká Jiří Zlatuška, úplně poslední slovo Ondřej Benešík za KDU ČSL. Prosím krátce, jenom věříte v tomu, nebo doufáte v to, že například krajské reprezentace dokážou na základě svých kritérií, tak jako to mluvil Jiří Pospíšil, vyselektovat ty školy, které prostě už nebude nutno, možná nebude smysluplné podporovat? Já tomu naprosto věřím, já jsem i krajský zastupitel, takže vím, jak to funguje, jenom bych chtěl říct, že i v rámci školství, regionálního středního školství by měl stát hrát větší roli regulátora. A to chtějí lidé z biznisu, o kterých bych rozhodně nepolemizoval, že
neuznávají liberální zásady, ale ve vzdělávání to platí trošku jinak. A na tu podporu my ve Zlínském kraji, když byla KDU-ČSL v koalici, jsme podporovali a spolu zaváděli například stipendia pro učební obory, které byly samozřejmě navázány na prospěch. A já teď možná řeknu úplně kacířskou myšlenku, ale my se postupně musíme dopracovat k systému, který tady kdysi fungoval. Teď to řeknu velmi škaredě a mohu být chycen za slovo, ale jedničkář gymnázium, dvojkař průmka a trojkař a výš učňák. Jako teď to říkám zkratkovitě, ale ono to prostě jinak nepůjde a můžeme si mazat kolem pusy med. Tak, účastníci této předvolební debaty na téma školství a vzdělávání v České republice, která právě končí, byli Ondřej Benešík za KDU-ČSL. Díky za účast, nashledanou. Děkuji za pozvání. Gabriela Hubáčková za Komunistickou stranu Čech a Moravy. I vám nashledanou, díky. Děkuji vám, nashledanou. Marcel Chládek za Českou stranu sociálně demokratickou. Děkuji za vaši účast, nashledanou. Nashledanou. Anna Putnová za TOP 09. Díky, nashledanou. Naslyšenou. Radek Augustin za Stranu práv občanů Zemanovci. Díky, hezké odpoledne. Taky nashledanou. Jiří Pospíšil za Občanskou demokratickou stranu. Díky za účast. Jako zástupce pana Fialy. A Jiří Zlatuška za hnutí ANO. Děkuji vám. Hezký večer a časem dobrou volbu. Podotýkám, že ve čtvrtek pro vás vysíláme od 17:05 předvolební debatu na téma životní prostředí v České republice a já se budu těšit u rozhlasových přijímačů na to, že nás budete poslouchat. U mikrofonu byl Martin Veselovský. Volby 2013. Volební speciál Martina Veselovského. Na Radiožurnálu.